Okay. Máš celou moc na to, aby si to zopakoval. Ten skurvený hajzl, který vždycky dělá randál, brněnský vandal, super skandál, to je můj standard. Randa mám jak vandal, jak TMT, Bentley já, tvoje vanda bude sranda. Všichni ti žerou tvoje keci o pohodě, ale se mnou prý se leniem, bude o dohodě. Slyšíš, nepičím, mám klíči, jestli cvičil, zasněl se, poblil tě, tak tě zničím, jsem horší než horší než Norman Bates. Já píšu ke trek, jaký jsem arrogantní šmejt, nenechám se kvejt. Mám hodně oponentů, ale kokotů, robotů, dementů, ne konkurentů. Můžeš být další freestyler, 100% budeš šlapat, další atrapa a 100% trapas, nebudeš první, radši trhni, klekni, štěkni, mají krypně, všichni. To už je removat své mamce, jenom tak ráda vydrží poslouchat ty sračky až do konce, ty nevíš, jak jít těžší, být nejlepší. Být nejlepší. Být nejlepší. Být nejlepší. Nevíš nic. Yeah, kupuj originál. Kajčas, Kolkočino, Nitra, Brno, Pardubice, Liga, Krišo, pojď se bavit, čáko, pojď! Netřeba ty, že kole 3, netřeba ty, že každý ví, že kole nejlepší, netřeba ty, že každý ví, že kole 3, yeah! Yo! Největší čekvena třeba ještě pivo a nedělní ples. Když ráno vstanu, tak si napřed useru, cítím se svěže, i když vynechám sprchu moje. Snídaně jsou starky, 2 korky v popisu v práce, mám páleci šunky. Živí mě manželka, prastáka, půjčky, žádná vznik není spasená ani z půlky. Viděla to hydlu, viděla jinde, tak si říkal, že má leda, není v metalíze. Mám rád svou zemi, proto uctívám vládu, syny a svobodu, volím žádnickou stranu. Nejsem rasista, nesnáším cigány, nechci se prozradit, proto říkám Romy. Mám kýrku známek, ježiš na kytaru, doma chodím ve slipech, nebo v pyžamu. Pivo nebo slunce stelo. Srdce jako stelo. Vodka zelená, pěkně zkusená. Chata, chalupa, fotbal. Všichni kámoši jsou na tom podobně, vedeme důležitý diskuze o hodně přechodný byt, když se mám u nás v hospodě, tam jsem v pohodě, tam jsem spokojen. Všichni máme masky, vlasy, vzpomínáme na starý časy, rozumíme politice, textu i fotbalu, ještě jednu ruku na větší odvahu. Většinou si už starou hned si domů už si ani nepamatuju, to jsme spolu, 6 dní už neproběhl 6 dní, ten poslední pro dětky už nechci. Vydávám Express piva, když si nedokážu představit Express piva, jsem češtější lék nad každý pornovec, alfa samec, píšu na očko Čech. Pivo nebo slunce steno. Křeslo kredlo stelo. Vodka zelená, perne zkusená. Chata, chalupa, fotbal, závodák. Proč mi to zážit, všechno to vyvleze do mé igelitky, jedu hlasovat